Je možné doručení nákladů z Česka do Ruska? Ano, doručení nákladů z Česka do Ruska je možné. A ono opravdu funguje s logistickou společností Time Saving Machine. Organizujeme přepravu nákladů z Česka do Ruska s plným doprovodem. Vyzvedáváme u odesílatele na uvedené adrese v žádosti, balíme podle mezinárodních standardů do překližkových beden, v případě potřeby zesilujeme dřevěným rámem, na balení nanášíme označení, oddělení logistiky shromažďuje průvodní a povolovací dokumenty pro rychlé absolvování celní kontroly. Osobní manažer sleduje etapy doručení nákladu z Česka. Je to pohodlné a bezpečné, zvlášť v podmínkách platných omezení. Doručujeme jakékoliv náklady z Česka. Organizujeme jak soukromé stěhování, tak doručení zařízení, vzorků a zboží pro právnické osoby. Přeprava nákladů z Česka do Ruska se provádí po alternativních trasách přes spřátelené země s účastí našich časem ověřených agentů. Služby Cargo z Česka do Ruska poskytujeme po podepsání smlouvy, kurýr přebírá náklad od odesílatele v Česku a dále doručení se provádí od dveří ke dveřím po trase Česko-Rusko v jakémkoliv místě. Chcete si objednat doručení nákladů z Česka do Ruska? Obracejte se na kontakty uvedené na stránce timesavingmachine.ru, zorganizujeme přepravu na klíč.